co je sračky, na mě nemáte. Dneska je 4. den, budeme to dělat 100 dní v kuse. Kde je maminka? Tady. Takže lidi, dneska jsme se rozhodli, že koupíme 4 dětem dárek. Paní mi napsala, že by chtěla dárky pro své děti. Takže jdeme na to. Je to 1 holčička a 3 kluci. Tak já vůbec nevím, tak nějaký panenky třeba tady. A tady jsme. Tak něco si já můžu držet? Tady to. Takže máme Tady to nakoupeno. Přidaj to někdo? Já vím, ale on je hrozně těžký, jo, to nevydržím. Tak to tam jdem. Je to tam a jedem. Takže košík s hračkami máme tady, ale teďkom už nedáváme 2000 jako dárek, ale nakoupili jsme nějaký hezký košík. Nákup. Tady ten blbý balivas, s kterým jsem nešel do kleše.